Takže postavme se. Takže máte nějaké stížnosti na učitele nebo žáky? Co pak, Marku? Paní Šilko, Franta rozhazal věci v tělocvičně. Paní Šilko, to není pravda! On z toho vymyšlí! Já jsem nic neudělal! Ne, já jsem ho viděla, paní učitelko. Jo, my všichni jsme ho viděli. A dost, dostaneš poznámku. Pane učitelko, já se omlouvám, my jsme byli u kadeřníka. To nemyslíte vážně, dejte mi žákovskou. Má ještě někdo nějakou stížnost? U nás na záchodě se všichni perou a piští tam a nechají pouštěné umyvadla. Jo, alebo nesplachujou. Pokud se to bude ještě opakovat, tak budu volat do rodičů. Problémy jsou vyřešeny. Dneska v tělocviku nás bude čekat velký závod, 5-kilometrový. A vy herce dostane plné balení lízat. To chcu! Já dobře běhám, mám to v kapse. Ne, já tím česká hodina končí. Připravte si tělocvik. Paní učitelko, ale já nemám úkol. Tvoje minus, za pět! Závodit. Doufám, že jste převlečeni. Na závodění nějaká zima, ne? Neboj se, my se zahřeje. Jo? Jo. Jo, jo. Tak žáci, připravte se. 3, 2, 1, jo! Je to dobře! Jedem, poslední kolečko! Jo, vyhrálo se! Lodíte 12 minut a 34 sekund. Nohy.